Ve studiu mám pana inženýra Petra Vokřála a ve třetím díle se zaměříme na současnou politiku a vstup do politiky. Nedá mi to, ještě abych se vrátil k tomu druhému dílu, lehce navázal na ten třetí. Nikde jsem o vás nenašel, kromě té kauzy Stoky, která byla, žádnou kauzu, žádné propírání médií, že byste měl nějakou kauzu, něco takového, že by kolem vás se motalo. Není to divný? Já samozřejmě, asi to navenek může působit divně, ale já jsem vždycky říkal, že a to i v tom biznisu, že chci dělat věci tak, abych se nemusel každý den dívat pod auto, abych se nemusel bát, že někdo zazvoní a že to chci dělat tak, aby opravdu, abych měl radost z toho, co z toho vyjde navenek, nejenom pro sebe. Že já jsem vždycky říkal, já pracuju, no, budu se snažit pracovat tak dobře, aby mě za to někdo dobře odměnil. Nikdy jsem neříkal, dejte mi hodně peněz a já za to potom něco udělám. Vždycky jsem to měl otočený opačně. Já chci něco udělat, když se to potom okotí, tak že u firem je to výplata. V politice je to potom, řekněme, nějaký ten potenciál do těch třeba dalších voleb. A pro mě tohle to bylo vždycky důležitější. Takže já jsem se nikdy nenechal teda vtáhnout, aspoň nejsem si toho vědom, do žádné takové kauzy. A proto jsem byl úplně v klidu, když ta kauza Stoka začala, myslím teď osobně, že jsem věděl, že s tím nemám nic společného, a přestože občas novináři napsali, že jsem se někde objevil, někde ve spisu. Já jsem žádný spis nikdy neviděl, nikdy mě to nezajímalo, protože jsem věděl, že s tím nemám nic společného a myslím si, že tak proto možná je toto odpovědí na to, co jste se ptal, jak je možný, že se na mě nikdy nic nevyhrávalo. Je to právě takový zářený příklad toho, protože ve většině lidí přetrvává ten pocit, že každý politik je zloděj, že vlastně si hrabe jenom pro sebe, pro své kamarády a má kolem sebe ty kauzy, a vy jste možná zářným příkladem, že to opravdu tak nemusí být, že ta politika nemusí být jenom taková, jak si všichni představujeme. No, já bych si to strašně přál, protože opravdu já jsem s tím do té politiky vstupoval, že opravdu pro mě nebyly peníze žádnou motivací, jako myslím z hlediska politiky. Já jsem opravdu do toho vstupoval, že jsem chtěl tady právě tu nálepku té politiky trochu zlepšit, vrátit takovou nějakou slušnost a ten pocit u lidí, že to má smysl, jo, protože potkávám se, do dneška se potkávám, a určitě to znáte, na ulici s lidmi, kteří říkají, no, jako mám volit, koho tak asi mám volit. Vždyť to je ten má takovou kauzu, tam ten má takovou kauzu, ten je, já nevím co, jakej, takže já vlastně k těm volbám nepůjdu. Poslední krajské volby, 38% volební účast. To je prostě špatně. To říkáme, že 60% lidí vůbec nemá zájem o to, co se kolem nás děje. A to si myslím, že je špatně. A myslím si, že viní jsou tomu právě politici. Kdyby to dělali dobře, kdyby tam bylo opravdu skupení lidí, který by táhlo, tak si myslím, že ti lidi by to byli schopni odměnit to účasti. Tohle je vysvědčení stávající politiky za mě. Neubližuje vám to slušnost? Už mi to pár lidí řeklo, ale já se kvůli politice určitě horšiu. Já se určitě kvůli politice měnit nebudu, já jsem jaký jsem. A myslím si, že se mi v určitých obdobích naopak jako zdařilo naopak jít takovým tím gandhiovským způsobem dopředu a nechat si občas okopat kotníky a snažit se dotáhnout ty věci tou normální slušnou formou. Já jsem se ptal proto, protože jakákoliv kauza je dobrá na zviditelnění, protože lidi potřebují být v dnešní době bohužel šokováni, musí být překvapení a tak dál. A když je člověk slušný, tak je vlastně svým způsobem neviditelný. A proto jsem se na to ptal, jako jestli vám to spíše neubližuje. Tak určitě. Máte pravdu, i špatná reklama je reklama, že jo? To znamená, člověk se dostane do médií, nakonec v tom bulváru vidíme spoustu lidí, o kterých bychom ani neslyšeli, kdyby se neobjevili někde nazí, někoho někde. Jo, takže to jsou věci, se kterými já samozřejmě nesouhlasím.
Ano, média jsou mocná čarodějka online, dneska vládne světu. Přijde mi teda trošku absurdní, když politici v mém věku hopkají někde na TikToku. Já si myslím, že já to chápu, je potřeba za každou cenu zaujmout, ale mělo by to mít svoje limity a ten politik by přece jenom měl mluvit hlavě tím, co udělá, co dokáže, co nějakým způsobem. Protože já si myslím, že ten politik by měl být primárně jakýmsi vzorem toho chování té společnosti. A to se teda dneska neděje. Jo. To pro mě třeba mě se ptali novináři na tu kauzu brněnskou s bílejma lajničkama. Mně, kdyby se to stalo, tak já bych druhý den odešel, abych prostě neuměl tady s tímhletím prostě nějak žít a srovnat se. To, co si o tom myslím, jestli je to pravda, není to pravda, to vůbec nehodnotím, ale přijde mi absurdní, že my dnešní době u nás jsme zvyklí, že ten politik, dokud ho opravdu neumotají někde ke stromu, tak prostě v tom bude dál a ta společnost to vnímá a pak samozřejmě ta společnost je otrávená, no a pak hopkají na TikToku a snaží se je přesvědčit jiným způsobem. No to je to věcí každého, jak to má v hlavě srovnáno. No. To je pravda, bohužel. Čím vás zaujala přísaha? No, když jste se mě ptal, proč třeba ne ODS, tak pro mě, já už jsem si myslel, že se teda do politiky nevrátím. Už jsem tam měl takový jako ještě jeden, takovou jednu vlnku v tom roce 22, ale už jsem si říkal, jako je to za mnou, už taky mám svůj věk, už jako nebudu někde honit nějakou politickou kariéru závratnou. Ale tenkrát za mnou přišel pan Šlachta, jako předseda hnutí, a ptal se mě, jestli bych byl ochoten jim pomoct s přípravou krajských voleb. Bylo to v loni na podzim, že v krajských volbách ještě nikdy nekandidovali a že já ty témata některý znám, že znám ty lidi, jestli bych byl ochoten jim pomoct formulovat některé věci. No a když jsem o tom začal přemýšlet, tak v tom okamžiku jsem si na rozdíl od toho roku 14 nebo 13 přehrával teda, jako s kým by to člověk mohl dát dohromady. Jo. Tak člověk si přejel dozimetr, přejel si vždycky bytový kauzy v Brně, přejel si všechny ty politické subjekty a zjistil, že teda těch, kteří jsou z toho mýho pohledu, to znamená toho, že nechci riskovat nějaké další kauzy a tak dál, tak jich zase tolik nezbývá. Vlastně žádný. Jo? No a to, co se mi na přísaze líbilo, tak bylo právě to, že opravdu chtějí do toho jít tím způsobem, nechcem krást, nechcem. A jsou tam lidi, kteří jsou toho příkladem. Jsou tam někteří členové, kteří zažili policejní ochranu, jo? Což je zkušenost, kterou bych si nechtěl sám vyzkoušet. Jo? Ale věřím tomu, že takový člověk teda určitě nepůjde někde na radnici krást. Jo. Takže tohle mě oslovilo a musím říct, že potom jsem říkal, dobře, tak já vám zkusím pomoct s tou přípravou. A začali jsme se bavit, no a postupně se to začalo teda přibližovat víc a víc. To znamená, ta přísaha, jako samozřejmě já vím, že řada lidí mi říká, že to je zase o jednom člověkovi, jenom o Robertovi Šlachtovi. Zaprvé to tak není, za druhé myslím si, že minimálně teda teď, jak mluvím, do těch krajských voleb máme nachystaný balíček, vím, že je velmi podobný všem, ale určitě to není o tom, že by bylo jediným tématem honění zločinců nebo něčeho podobného, to určitě ne. Jako, myslím si, že to už dneska je hnutí, které má svůj programovou podstatu, má svoje hodnoty a ty hodnoty se mi líbí a budu rád, když se bude dařit potom realizovat. V každé politické straně nebo v hnutí musí být ten lídr, který vlastně to táhne, takže vždycky je tam ta osobnost, i když samozřejmě někdy je to kontroverzní ta osobnost. A co chcete dosáhnout v té přísaze? Nakonec
někdy v únoru mě Robert oslovil a řekl mi, víš co, já jsem se o tom bavil jako s lidma zevnitř hnutí a oni by byli docela rádi, kdyby nejen pomohl tady s těma programovýma věcma, ale abys pomohl i teda svojí účastí tady v rámci těch voleb. Já nemám žádnou jinou velkou politickou ambici. Domluvili jsme se, že teda pomůžu odlídrovat tu kampaň, že pomůžu odlídrovat ty krajské volby. A uvidíme, jak to dopadne. Jo? To znamená, když se ptáte, jakou mám ambici, dostat se do krajského zastupitelstva a pokud možno tak, abychom sehrávali roli s nějakým koaličním potenciálem, protože sedět v opozici není úplně nejpříjemnější činnost. To už jsem si vyzkoušel v tom druhém období v Brně, ale jako všechno to mají v rukách voliči. A já doufám, že těch 60%, kteří v těch minulých krajských volbách k volbám nešli, takže zváží to, aby k ním šli a že část z nich třeba, nebo část z nich bude oslovena tím, co teda říkáme a snažíme se nějakým způsobem tady v kraji, nebo budeme se snažit v tom kraji opravdu si odpracovat. Protože stávající hejtman řekl, volby jsou o tom, kdo bude hejtmanem. Já s tím nesouhlasím. Volby jsou o tom, kdo bude ochoten, jakým způsobem něco udělat pro lidi. A je úplně jedno, kdo bude hejtmanem. Jo. Protože já jsem si to vyzkoušel. Primátor může být i cvičená opice, když na to dojde. Jo. Je to reprezentační figurka a pokud nemá tu sílu, tak tam opravdu dělá tu roli toho vítače, kývače těch všech delegací. To znamená, ten hejtman nebo primátor může být dobrý, silný a nebo slabý, ale to podstatné se odehrává v té radě a to jsou ti lidé, kteří mají potom tu sílu, ty projekty někam posouvat. Takže kdo je hejtmanem, není podstatné. Podstatné je, kdo pro ty lidi bude ochoten si to odpracovat a něco pro ně udělat. Bude se opakovat vaše politická kariéra? Ježiš, to já nevím. To já fakt nevím. Jste stoupil do ANO, stál jste se okamžitě vlastně primátorem, no jo, teďka ale jste stoupil do přísahy a budete hejtmanem? A ne, tak samozřejmě ta ambice přísahy a ambice hnutí ANO, byť teda v tom roce 14 také ty preference nebyly, ale už i tenkrát byly diametrálně odlišné od přísahy dneska. To znamená, jako já jsem realistou, znovu říkám, klíčem je projít tím sítem těch krajských voleb a získat dostatek mandátu, abychom měli ten vyjednávací potenciál pro to s těmi některými projekty potom být ve vedení kraje. Jak bude velké, to je samozřejmě otázka druhá, je to i otázka vyjednávání po volbách. Já jsem vždycky, už i v hnutí, jsem vždycky mírnil nějaké nadšení, vždycky jsem říkal zajíci až pohonu. Jako. Takže jako ta ambice je opravdu být součástí vedení kraje. Vždycky je to o nějaké domluvě a nějaké koalici a na to by mě zajímalo, proč jste takový vlastně bojovník proti koalici Spolu? Já nejsem bojovník proti koalici, jak jsem říkal, já dokonce, když to vemu po jednotlivých částech, tak já mám kamarády v ODS-ce, já mám kamarády v KDU, ta topka je menší, ale mám kamarády teda mezi některými členy, nebo vážím si některých členů topky, ať už stávajících nebo bývalých, ale mě Spolu přijde jako naprosto nepřehledný slepenec, je to něco, já to považuji za podvod na voliče. Protože když mi někdo říká, já kandiduji s nějakým programem, ale hned po volbách se rozdělíme do jednotlivých klubů a budeme si řídit tu politiku podle politiky jednotlivých klubů. Když vidím tu nekompatibilitu třeba v těch projektech, o kterých jsem mluvil, když to byla atletická hala, tu připravili a dobře ji připravili vlastně Lidovci. ODS jim to zhatila. Územní plán připravili Lidovci, ODS jim to zhatila. Třetí kotel na saku, jak by smet. Takže
je to z mého pohledu takové, z mého pohledu je to nečitelný a pod takovým závojíčkem demokratického přístupu a boje proti zlu se tady skovává něco, co podle mého názoru ti voliči jako teď si možná neuvědomují, ale prostě jsou to tři nezávislé subjekty, které budou stejně po volbách fungovat nezávisle na sobě. A pokud se budou opakovat takové nešvary, jako byla třeba opravdu ta spalovna, to je pro mě jako naprosto markantní problém, tak je to problém. Já si myslím, že to je na celou republiku úrovni. Tak ODSka říká euro ne, a to je jedno, co já si myslím o euro. ODSka říká euro ne, lidovci říkají euro ano. A mají tvořit něco společného. Tak jak to dopadne? No k euru se nebudeme vyjadřovat, že jo? Protože se na tom neumíme domluvit. Že jo? A takových problémů je víc, takže nakonec z toho vznikne takového něco placatýho, co má jako velmi úzké portfolio, co vlastně máme společného, a to máme většinou společného jenom toho nepřítele. Jako jo? A to mi přijde, že je strašně, přesně z těch důvodů, o kterých jsem mluvil, to mi připadne strašně málo. Protože to je strašně málo toho, co by chtěli ti lidé, aby se na konci toho volebního období opravdu udělalo. A proto já netrpím nějakou nenávistí vůči někomu. A já už vůbec nejsem dogmatik, ale tohle mi přijde jako podvod na lidech. Ono je možná špatně, že se spojili jenom, jak říkáte, proti tomu jednomu nepříteli. A možná, že to lidé myslí, nebo... Myslíte si, že to lidé nechtějí, aby se spojovali proti jedinému nepříteli, že by je spíše zajímalo, co by chtěli dělat, než aby říkali, že jdeme proti jenom Babišovi? Já bych si to strašně přál. Bohužel, moje zkušenost s politikou je, že lidé politiku vnímají velmi povrchně. V tom dělali jsme si nějaké průzkumy, lidi z obtížně si vzpomenou, kdo je hejtman. Občas si vzpomenou nějakého náměstka, ale to už je teda spíš zázrak. A jako, kdo je v radě, na kraji nebo na městě, to lidi neví. Neví. A už vůbec ne tím pádem, jako co pro ně dělají. To znamená, jako ono to vypadá na tom billboardu, protože dneska je všecko zkratka, že jo. Tam to vypadá, my budeme bojovat. Jedni bojují proti vládě, druzí bojují proti něčemu jinému, třetí mají jednoho nepřítele, že jo, jednu osobu. Ale těm lidem nedochází, no jo, dobrý, fajn, tohle je billboard, ale co je dál, co je zatím, co je tam do té hloubky. A to bohužel s tím ta společnost zatím není úplně jako naučená pracovat. A ta situace je spíš horší než lepší, protože v těch zkratkách a na tom TikToku se odehrává něco, co s reálnou politikou nemá vůbec nic společného. Bohužel to se propisuje. Já doufám, že lidé na druhou stranu to propojování už dneska vnímají, že to úplně nefunguje. O to víc, že ten projekt Spolu není ve všech krajích. Jo. Všechny politické subjekty kandidují v různých krajích, ale jak říkali, my máme pro celou republiku projekt Spolu, tak to není. Jestli jsem se dobře díval, tak to funguje jenom v 5 krajích, teď do krajských voleb. To mi ze 14, respektive ze 13, protože Praha nemá volby, tak mi to přijde málo. Jo? A už jenom to svědčí o tom, že to je prostě účelové spojení jenom pro to, aby to nějak dopadlo. Že to nemá s tím programovým ukotvením toho Spolu jako celku nic společného. Berete to jako podvod na voliče? Já jednoznačně. Podle mýho názoru, kdyby volal, já si teda dokonce myslím, že kdyby kandidoval KDU odděleně od ODSky, takže by možná ten jejich výsledek v konečném důsledku minimálně na Jižní Moravě byl lepší. Jo? Ale to je můj subjektivní názor. Tak to Spolu vnímám jednoznačně jako podvod na voličích, protože znovu, jestli mi už dopředu někdo dokonce říká, my se potom rozdělíme do dvou klubů nebo do třech, když Topka uspěje, tak a pak se budou scházet jejich předsedové klubu, aby se dohodli, že se potom dohodnou potom na té koaliční, to přijde mi to absurdní. Myslíte si, že politika potřebuje změnu? Já bych si to přál, já si myslím, že ji potřebuje. Já dokonce jsem četl nedávno nějaký článek, že za těch 30 let, co jsme tady budovali demokracii, takže
politika vlastně vybudovala lidi, kteří jdou od voleb k volbám, to je známá věc, že pík před volbama si všichni, nikdo nemůže pro vás udělat to, co já vám můžu slíbit, že jo. Ale to podstatné je, že potom ti lidé třeba uspějí a stane se z toho setrvačník udržování si vlivu a židliček, kteří ti politikové, a že vlastně přes, který potřebují, který je živý, spoustu lidí se dostane z pozic, kde příjmově, a když to vemu jenom na ty peníze, příjmově byly někde úplně jinde, než když jsou poslanci nebo něco, jo? A teď by jim to najednou mělo skončit. Jo? To napětí tam samozřejmě funguje, je to lidské, na druhou stranu není to správné. A v tom článku se psalo, že ta setrvačnost už se dneska přivedla do vlastně do něčeho, co ti politikové považují za normální. A to, já si myslím, že tohle by bylo potřeba změnit a že by bylo... Já jsem za to, já teda jsem názoru dlouhodobě, že do té politiky by měli chodit lidé, kteří už mají něco za sebou a jsou nějakým způsobem aspoň existenčně zabezpečení. Protože je pravdou, že když člověk ze dne na den skončí, tak z té politiky se špatně vrací do toho civilního života. Není to někdy úplně jednoduchý, ale jako to přece nemůže být preambule toho, že musím se v té politice za každou cenu udržet, protože jinak nepřežiju. To je prostě špatně. A myslím si, že v tomto jako by se něco v té politice změnit mělo. A já věřím, že jednou snad přijde subjekt, nebo přijdou subjekty, který to chtějí dělat opravdu čestně. Teď aby to nevyznělo nějak hloupě, protože vždycky všechny politické strany zažijou svůj pík a pak je to pád a v tom pádu se začnou ty charaktery projevovat, protože pak ubývá těch židliček, oni padají, že jo. Ale věřím tomu, že budou existovat subjekty, které budou mít tady ten přístup trochu jiný, než jak jsme si ho vybudovali v těch devadesátkách. Je přísaha tou změnou? Já jsem přesvědčený o tom, že to může být součást té změny. Asi to není jediný subjekt, který by spasil Českou republiku, to určitě ne, ale pokud by takovýchto subjektů a toho zájmu o tu změnu bylo více, anebo kdyby ti ostatní pochopili, že teda toto je cesta k těm lidem, to znamená, když by přísaha začala nabírat na síle a ti ostatní by pochopili, že opravdu se to musí odpracovat, že toto je ten způsob, jak, tak to může kultivovat i některé, o kterých se dneska já domnívám, že k té kultivaci mají hodně daleko. To nám ukážou teďka krajské volby, kam se budeme směřovat. Toto by byla vlastně třetí část s panem inženýrem Petrem Vokřálem, kdy jsme probrali vlastně současnou politickou situaci. V posledním díle si probereme váš osobní život.